Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh z období slovenského národního povstání. Příběh mladého muže, který touží po úspěchu. Nebo komedii o proměně jednoho starého morouse. Velká noc a velký děň, Hauři a nebo Nebe a dudy. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na cs.jo.cz.